Takže čau, já jsem zase Viktor TM a dneska to bude takový jakoby první vlog. Takže já si myslím, že můžeme jít na to. Teďka jsem teda doma a jakože chystám se do školy a tak jsem se rozhodla, že bych klidně mohla teda i natočit nějaký ten vlog. Je za 7:20, takže to úplně v pohodě stíhám a myslím, že můžu na to. Ahoj! OK, takže teda takhle jdeme teďka ze schodu, ale tady je strašná tma, takže na koment. A teďka budu trošičku cenzurovat obraz, takže sledujte. Máte takovou venku, OK, venku. A teďka budu cenzurovat obraz. Teďka jsem se rozhodla, že to cenzurovat jakože nebudu, ale nebudu zase jakože natáčet, počkat, tak musím nějak to. Sakra, ale nebudu zase to jakože to. Takže tak. Tím pádem, že jsem teďka tady venku, tak tady každý chodí a nechci, aby viděli Jacka, takže možná ho už schovám, ale možná ještě někde vytáhnu. Jacka jsem už tady nechtěla vytahovat, ale půjdu do obchodu a tam ho ještě možná vytáhnu. A tohle je teda první díl a bude ještě druhý. Tak se mějte, ahoj!